Vítám vás u sledování dalšího videa, ve kterém se dnes zaměřím na hlemýždě. Spousta lidí si myslí, že pojídání hlemýždů je typicky francouzská záležitost, ale pravda je taková, že lidé konzumují hlemýždě od nepaměti a takřka po celém světě. Nejstarší nalezené důkazy o konzumaci hlemýždů našimi prapředky pochází z oblasti Středozemního moře a severní Afriky a datují se do období 12 000 let před naším letopočtem. Pokud se dostaneme do situace, kdy nám půjde o přežití a hlemýždi se ocitnou na našem jídelníčku, měli bychom pamatovat vždy na jednu věc. Hlemýždi bývají velice často hostiteli různých druhů parazitů. Proto bychom je nikdy neměli syrové, ale vždy řádně tepelně upravené. Nejjednodušší a pravděpodobně i nejstarší způsob tepelné úpravy hlemýždů a měkkýšů s pevnými schránkami obecně je jejich pečení v uhlících. Hlemýždi sami o sobě nemají nikterak výraznou chuť, proto než se mi upečou, připravím si k ním pastu z pacibule divokého česneku. Takže zhruba po 20 minutách jsou šneci hotoví a můžeme začít jíst. Rozbití ulity je pak důležité oddělit svalnatou nohu od útrobního vaku, ve kterém jsou všechny vnitřnosti. Pak nám zbude takovýhle malý kousek masa. Není to špatný. Co se nutričních hodnot týče, tak hlemýždí maso není příliš výživné. 100 gramová porce takového masa, kterou získáme přibližně z 10 až 12 takto velkých hlemýždů, obsahuje 16 gramů bílkovin, 2 gramy sacharidu a pouze 1,5 gramu tuku. Celková energetická hodnota je pak pouhých 90 kalorií. Párat na závěr. První zazněli na začátku. Hlemýždě bychom nikdy neměli syrové, ale vždy řádně tepelně upravené, protože mohou být napadeny různými druhy parazitů. Za druhé, neměli bychom je nikdy sbírat v blízkosti silnic, polí nebo zemědělských zařízení, kde mohou přijít do styku s různými chemikálii nebo hnojivy. Za třetí, pokud se rozhodneme sbírat ve volné přírodě, měli bychom se zaměřit především na jedovaté rostliny v jejich okolí. Může se totiž stát, že hlemýždi pozdrou a tak do svého těla absorbují jedovaté toxiny z těchto rostlin. Takže to je pro dnešek ode mě vše, mějte se fajn a příště vás někdy naschledanou.